Chceš si zatančit? Ne, děkuju, jsem tanečník na baterky. A cenu společníka roku taky patrně nevyhraješ. Promiň. Nevěsta a ženich vypadají šťastný. Proč by ne? Mají před sebou vzrušující noc v společensky schválené soulože. V některých kulturách bychom jim stáli u ložnice a tleskali při orgazmu. To vypadá nadlouho a já ráno musím do práce, takže... Možná jsi nevšiml, ale já tě tu oblažuji svou přítomností. A ty se nemůžeš dočkat konce večera. Omlouvám se. Tahle svatba mi připomíná mou víceméně přítelkyně 14 000 kilometrů daleko. To můj víceméně přítel si zase hraje s vláčky a taky tady kvůli tomu nefňukám. Leonardy, jedna rada. Mrzutá sebestřednost je přitažlivá jen u mužů, kteří umějí na kytaru a jsou výrazně vyšší než ty. Ale já nejsem mrzutý, no fakt. Můžeš to tvrzení jak doložit? No, jsem stejně zábavný jako si ty. Vážně? Jsi ochotný namalovat si na prst knírek, který prolomí ledy při konverzaci? Já jo. Tak dobře, fajn. Co teda navrhuješ? Skvěle jsme se najedli. Kapela to roztáčí. A sedíš vedle krásné ženy s make-upem coury. Co takhle se přemístit na parket a dát zabrat těmhle potítkám do šat? Opakuju, že jsem tanečník na baterky. Neboj se. Já vedu.